Oslavy Dnů stromů nás minulý týden zavedly také do největšího pražského parku, do Královské obory Stromovka. Naši exkurzi jsme zahájili prohlídkou Rudolfovy štoly, pozoruhodné stavby ze 16. století, která dodnes napájí zdejší komplex rybníků vodou z Vltavy. Navštívili jsme také vodárenský domek, jímž voda ze štoly protéká. A pak už jsme opustili technické vymoženosti a vydali se do centrální části parku. Svůj domov zde našlo velké množství živočichů i rostlin a dnes poskytuje Pražanům místo k odpočinku, sportu i relaxaci. A jaký je váš vztah k tomuto parku? Stromovce mám vztah dlouholetý, protože tady na Letný jsem se narodila, žiju tady celý život a do Stromovky mě brali moji rodiče jako malý dítě si hrát, a takže pamatuju všechny podoby Stromovky ještě před povodněmi a spousta věcí mi tady přišla obrovských, teďka už se to tak nezdá. Kromě dávné historie o budování parku jsme návštěvníkům také přiblížili, co obnáší novodobá péče o stromy, trávníky i záhony ve Stromovce. Postarat se o téměř 90 hektarů zeleně dá totiž pořádně zabrat. Proč jste s námi vyrazila do Stromovky? Takže když jsem se chystala na tuhle komentovanou prohlídku, tak jsem vlastně očekávala, že se dozvím tady o Stromovce nějaké informace, které za celé roky, co tu žiju, jsem se vlastně nedozvěděla. A tak se i stalo, protože jsem se dozvěděla hodně o historii tady Královské obory. A člověk sem chodí jen tak za poznáním přírody, ale teď jsem si odnesla i nějaké faktické informace, takže to je určitě přínos pro mě. A taky něco o zvířatech a rostlinstvu, co tady je. Takže to je určitě hrozně příjemná zkušenost. A co vy? Znáte Stromovku zcela důvěrně? Nebo vám teď zvědavost nedá spát a vyrazíte s námi na příští vycházku parkem?